Dnes se podíváme na dost možná největší armádu, která kdy okupovala galaxii Star Wars. Krom ohromného množství vojáků se jednalo také o obrovské množství vojenské techniky a dalšího vybavení. Stejně důležitá je i rozvědka, která stála v první linii boje proti rozvracečům Impéria, nebo tajemný projekt Inkvizitorů, jehož hlavním cílem byla likvidace všech Jediů. Druhý díl z našeho imperiálního týdne totiž věnujeme ozbrojeným složkám galaktického Impéria. Pěchota. Základní pěchotní jednotkou imperiální armády je samozřejmě ikonický Stormtrooper. Na něj jste mohli narazit na každém světě ovládaným Impériem. Jejich úkolem bylo udržet pořádek, obyvatelstvo poslušné a náležitě vyděšené. Velmi často také vystřídali místní armádu nebo dokonce policii. Podrobnější informace o Stormtrooperech naleznete v příslušném videu na kanále. Z dalších pěchotních jednotek rozhodně stojí za zmínku Scout Troopři, kteří byli vybaveni k průzkumu terénu, Death Trooper byli nejelitnější chirurgicky vylepšení vojáci, kterým se svěřovaly životy nejdůležitějších představitelů Impéria a ty nejdelikátnější mise. Shadow Troopři se svou černou zbrojí a maskovacím zařízením dokázali proniknout do srdce nepřátelských základen. Jump Troopři byli zase vybaveni speciálními jetpacky a Shock Troopři byli elitní vojáci do předních linií, kteří byli dokonce cvičeni v ovládání mnoha vozidel. Další velkou skupinu tvoří piloti a řidiči. Jak jsem již říkal, Impérium používalo obrovské množství vojenské techniky. Asi nejznámější jsou Walkery AT-AT a AT-ST. Nesmíme však zapomínat na AT-DP, AT-PT nebo AT-MP a spoustu dalších kráčidel. Krom Walkerů používalo Impérium i vznášedlové tanky, speedrové motorky a další jinak poháněná vozidla. Nejznámější jsou samozřejmě speedrová motorka 74Z, imperiální transport, turbotank nebo 2M vznášející se tank. Do imperiální armády mohl vstoupit každý člověk, ještě jednou upozorní pouze člověk, který byl starší 15 let. Nejprve se stal kadetem na akademii, kde se učil základům pěchotního boje, strategii a dalším schopnostem potřebným pro imperiálního vojáka. Ti nejlepší poté byli přiděleni k různým specializovaným jednotkám, potažmo pokračovali ve studiu a šplhali po imperiálním žebříčku. Bývalo rovněž zvykem, že se bitev zúčastňují i ti nejvyšší důstojníci. Nebylo to sice v přední linii, ale přesto sehrávali důležitou roli. Nejvyšší hodností v imperiální pěchotě je potom velkogenerál, který byl oficiálně nadřízený i samotnému Lordu Vaderovi. Měl tak na starosti v podstatě celou imperiální armádu a zodpovídal se pouze císaři Palpatínovi. Flotila. Služba v imperiální flotile byla jedna z nejsložitějších. Kariérní postup byl velmi pomalý a každý člověk, který vystudoval akademii, mohl rovnou rezignovat na jakýkoliv soukromý život. Například získat velení nad hvězdným destruktorem vyžadovalo v průměru 20 let bezchybné služby a to se za chybu považovalo i osobní volno nebo dovolená. Tento stav se změnil až při zničení první hvězdy smrti, protože mnoho kvalitních důstojníků bylo právě na palubě, když byla zničena a tím pádem mělo Impérium nedostatek lidí. Přesto se každoročně na akademie po celé galaxii hlásilo více a více lidí. Imperiální flotila se dá rozdělit na dvě na sobě závislé větve, piloty a důstojníky na velkých lodích. Obě strany byly v konstantním sporu, kdy piloti byli nespokojeni s kvalitou stíhaček, což samozřejmě vysoké důstojníky na hvězdných destruktorech absolutně nezajímalo. Ti na druhou stranu požadovali čím dál více kvalitních pilotů. Hlavním plánováním a rozmisťováním lodí po galaxii byla pověřena admiralita, přičemž každý admirál měl vlastní vlajkovou loď. Speciální statut měly například lodě Dartha Vadera nebo císaře Palpatína, které přímo nepodléhaly nikomu. Nejvyšší hodností v imperiální flotile je potom admirál flotily, ten má hlavní slovo při veškerém plánování. A z techniky, kterou flotila používá, jmenujme například celou řadu stíhaček TIE, TIE Fighter, TIE Interceptor, TIE Bomber, TIE Defender. Nicméně hlavní slovo si pro sebe většinou utrhnou velké lodě, což znamená například hvězdný destruktor třídy Imperiál nebo superhvězdný destruktor. A nesmíme zapomínat také na relikty z klonových válek, jako jsou například Venátory. ISB. Imperiální úřad pro bezpečnost úzce spolupracoval přímo s císařem Palpatínem a měl za úkol odhalovat protiimperiální činnost a zajišťovat dohled nad všemi občany Impéria. To znamená, že téměř nikdo nebyl před ISB chráněn, ani mofové, ani admirálové, zkrátka vůbec nikdo. Stačilo sebe menší podezření a započalo obrovské vyšetřování, které si nebralo servítky. Agenti ISB měli tak děsivou pověst, že se jich báli i úplně nevinní lidé. Agenty si ISB vybíralo z řad běžných imperiálních kadetů. Vhodní uchazeči následně prošli velmi náročným výcvikem na akademii ISB, která se nacházela na planetě Coruscant. Součástí výcviku byla mimo jiné i xenofobní propaganda, speciální fráze, které měly zabránit odhalení jejich vyšetřování nebo pokročilé postupy při vyšetřování a výslechu, aneb mučení. Agenti v zácviku tak byli následně rozmístěni po hvězdních destruktorech, kde měli pátrat po jakémkoliv náznaku vzpoury nebo jiného protiimperiálního chování. Vysocí agenti poté měli pravomoce velet Stormtrooperům, anulovat rozkazy nebo dokonce vyměnit podezřelé důstojníky a techniku, včetně hvězdných destruktorů. Nejvyšší hodností v rámci ISB je ředitel Inquisitorius. Inkvizitoři byli na sílu citliví agenti Impéria, jejichž úkolem bylo chycení a zničení všech rytířů Jedi, kteří přežili rozkaz 66. Dalším úkolem bylo najít a unést na sílu citlivé děti, potažmo je vybírat z řad imperiálních kadetů, aby mohl projekt Inquisitorius pokračovat s novými učedníky. Pokud tito jedinci odmítli spolupráci, byli okamžitě popraveni. O výcvik prvních inkvizitorů se postaral sám císař Palpatín a Darth Vader. O výcvik dalších generací se starali potom mezi sebou. Inkvizitoři se dále vyznačovali speciálními rudými dvojitými světelnými meči a černošedým brněním. Jelikož se jednalo pouze o uživatele temné strany síly, nikoli Sithy, neměl nikdo z inkvizitorů nárok na titul Lord nebo Dart, to znamená, že nejvyšší hodností byl hlavní inkvizitor. Tohle byl opravdu jen velmi stručný průřez s imperiálními ozbrojenými složkami a nebojte se, spoustu z těchto témat budu rozebírat ještě podrobněji v samostatných videích. Nicméně snad jste získali alespoň přehled o tom, o jak masivní organizace se vlastně jednalo. A co vy, upsali byste se spíše pěchotě, flotile, nebo si snad brousíte zuby na ISB či inkvizitory? Napište mi své favority do komentářů. Ale tohle už je z dnešního videa vše. Já doufám, že se vám líbilo a že mi dáte like, po případě odběr. A pokud nechcete přijít o žádné z mých dalších videí, tak klikněte na ten zvoneček u tlačítka odběr. Tohle je můj holokron a vy víte zase o něco víc. Chtěli byste si sami vyzkoušet, jaké to je sloužit Impériu? Chtěli byste na vlastní kůži okusit peklo Imperiální akademie? Chcete se stát skutečnými galaktickými hrdiny? Připojte se k Impériu. Potřebné dokumenty naleznete v popisku videa.